Dobrý den, já jsem Ivona Charouznová. Oblastí leadershipu se zabývám více než 20 let a popravdě řečeno jsem tomu ráda, že můžu sledovat i nejrůznější vývoje etapy, jak to vlastně s tím leadershipem je. Jsem ráda, že v rámci toho našeho dalšího dílu se můžeme zabývat tím, co je leadership, kdo je lídr a kdo je manažer. Jaký je vlastně mezi tím vůbec rozdíl? Pro úspěch leadershipu platí taková docela krásná rovnice a ta rovnice se skládá z toho, že každý dobrý lídr by měl mít relativně vysoké IQ, to znamená na základě dosavadních zkušeností, na základě i získaných podnětů ze studia. A popravdě řečeno, nejenom IQ dělá dobrého lídra. Je to i to druhé Q, to znamená EQ, emoční inteligence. Vy určitě víte, že emoční inteligence je soubor měkkých dovedností. Když se zeptáte, jakých měkkých dovedností, tak je to o empatii. Je to o tom, jakým způsobem se známe, to sebepoznání. Je to o tom, jak se sebe uvědomujeme. Je to o motivaci. A pro vás, kdo jste ve firmách více jak 10 let, tak určitě někdy třeba i se sebe motivovat pro některé aktivity je obtížnější. Takže je to i o té sebemotivaci. No a v neposlední řadě je to o sociálních dovednostech, o komunikaci, o tom, jakým způsobem komunikujeme se svými nadřízenými, s kolegy, ale i s těmi podřízenými, kteří pro nás jsou v podstatě tím nejdůležitějším, čeho bychom si měli vážit. Pak dál, dalším kvéčkem je PQ. Je to politická inteligence. Nemá to nic společného s politickými stranami, ale je to o tom, kdo je jak na koho ve firmě navázaný. Je to o tom networkingu. A když se podíváte okolo sebe, tak asi mi dáte za pravdu, že i u vás ve firmě ten networking funguje. No a to poslední S-ko, S-Q v té rovnici mě říká, jestli vlastně vůbec využívám selský rozum. Určitě mě taky dáte za pravdu, že různé tabulky z různých úhlů pohledu nám zabírají hodně času, a jenom kdybychom je zracionalizovali, kolik by vlastně třeba vůbec firma ušetřila času nad neproduktivními aktivitami. Líbí se mi taky citát pana Goethe, který říká, že mistrovství je věcí míry. Ano, takže to mistrovství těch jednotlivých kvéček, jak je využijeme, tak je to jenom na nás, jakými mistry v oblasti leadershipu a managementu budeme. Pojďme se krátce podívat na principy leadershipu. Já budu pouze telegraficky říkat jenom ty nejdůležitější. Je to o vzájemném respektu. Je to o integritě. Zamyslete se teď nad tím, co to je, když řeknu, on nebo ona je integrovaná osobnost. Nebudu vám teď na to odpovídat. Dále se pojďme podívat na to, jakým způsobem vy motivujete lidi. Jakým způsobem vy se adaptujete na nové podmínky, na rychlejší tempo našeho biznesu. Jestli si vybíráte ty bitvy, které má smysl bojovat, nebo jestli opravdu otevřeně komunikujete, nebo jestli jste těmi partnery, nebo jestli jenom vedete ten monolog s těmi lidmi. A také bych byla ráda, kdybyste si i vy uvědomovali, že vy na sobě musíte dlouhodobě pracovat, že musíme se zdokonalovat a musíme v zásadě těm lidem tím příkladem jít. Pan Owen víceméně deklaroval 3,5 principu v oblasti leadershipu. Pojďme se na to podívat a vzhledem k tomu, že jsme na akademické půdě, tak si myslím, že trocha angličtiny nikoho nezabije. Je to o people focus, to znamená orientace na lidi. Je to o profesionalism, o silné profesionalizaci toho, co děláme. Buďme profíky za každou cenu. Je to to be positive, o pozitivním přístupu. Já si myslím, že tady každý jeden z nás má co dohánět, že pořád máme prostor pro zlepšení. A pak je to o performance, ano, je to o tom výkonu. Na druhou stranu pan Owen říká, že u lídra jsme u toho polovičního principu, že lídr je především ten vizionář, ten, který nám ukazuje tu cestu. Takže někdy s tím výkonem bude mít, já nechci říct potíž, ale bude muset se na něj také víc orientovat. Takže když udělám sumář, kdo je lídr,
Takže lídr je určitě srdcař. Je to člověk, který věří svým lidem. Je to člověk, který o těch lidech přemýšlí i po konci pracovní doby. Je to člověk, který má obrovské nápady, je to vizionář. Je to člověk, který rozhodně je nositelem té energie, předává v podstatě energii dál. A je to člověk, který dovede tím svým charizmatem těm lidem ten příklad i dát. Když se vás zeptám, co je hlavním posláním lídra, odpovíte? Já vám možná napovím. Je to víceméně výchova dalších lídrů, to znamená svých nástupců. Máte nástupce? Jak na tom vlastně jste? Pojďme se podívat na to, kdo je manažer. Manažer je ta hlava, je to ten mozek toho biznisu a je to člověk, který uvede do praxe tu vizi toho lídra, takže vidíte, že to spojení tam velice úzké. Na druhou stranu je to člověk, který musí dotáhnout ten biznis, musí přinést ty výsledky a tou svou každodenní prací s těmi lidmi v podstatě musí dojít do cíle. Hlavním rozdílem mezi lídrem a manažerem je ten, že manažer s koncem pracovní doby na ty lidi zapomíná a v podstatě je mu kolikrát jedno, koho v toho týmu má v přeneseném slova smyslu. Zase řečnická otázka, jak jste na tom vy? Jste spíš lídr nebo jste spíš ten manažer? Já bych vás ráda možná pozvala i na studium MBA, konkrétně měkkých dovedností leadershipu, kde si třeba na tyhle ty otázky odpovíte, kde budete mít možnost diskutovat se svými kolegy, s námi, s lektory na toto téma, které já považuji v současné době za klíčové proto, abychom ve firmách byli schopni dosahovat lepších výsledků, ale zároveň těm lidem vytvářet lepší prostor pro jejich každodenní velmi rychlou práci. Těšíme se na vás.